Nevšední podívaná, dobové kostýmy, statečná princezna, souboj v rytířských disciplínách. To vše a nejen to bylo k vidění v podání skupiny Traken, která se v posledních dnech představila se svou historickou show hned na několika místech na Litoměřicku. S kamerou jsme rytíře zastihli před představením v Lovosicích. Do Lovosic jsme přivezli středověké divadlo na koních, rytířský turnaj klasický, kde se mohou diváci těšit v první části na plnění dovednostních disciplín, jako je například napichování kroužku na dřevec, házení se kronateč, nebo i složitější disciplíny, jako je lukostřelba cválajícího koně. A v druhé části toho turnaje potom, nebo turnaj rozdělen jakousi krátkou přestávkou, bude samotný tjost, neboli dřevcový souboj, kde je úkolem rytířů zasáhnout přilbici nebo štít protivníka, taky vyrazit ze sedla a souboj může pokračovat potom na zemi až do úplného rozhodnutí a v tomto souboji jde rytířům opravdu o hodně, protože vítězný rytíř má právo na zbroj protivníka, koně a v některých výjimečných případech i na jeho rodinné sídlo. Středověké divadlo jezdí po svých štacích od konce března, často až do poloviny listopadu. V Lovosicích se na úvod klání rytíři představili městu a získali od starosty klíč od městských bran. Pak už nic nebránilo tomu, aby se v lesoparku Osmička všichni přítomní vrátili o několik století zpět do drsných dob urozených rytířů. V současné době náš ansábl čítá tedy 12 lidí, to je tedy 6 jezdců na koních, 5 pěšáků plus hrabenka, která dohlíží na regulární průběh a dodržování pravidel celého klání a jakousi průvodkyní turnajem. A potom tady máme 7 koňských členů, jednoho velblouda a jednoho psa. Přestože všechny boje vypadaly na první pohled neomylně a sehrané s milimetrovou přesností, pohled do zákulisí odhalí šermíře a kaskadéry jako zástupce velmi nebezpečné profese. Samozřejmě, že máme takové ty dobré sezóny, kdy se neděje celkem nic, protože takové ty boule, modřiny, nějaký vyražený zub, to se vůbec nepočítá. Ale taky máme i zlobivý sezóny, že se nám stalo, že jsme v jedné sezóně měli 3x zlomeninu berce, samozřejmě ne u jednoho teda rytíře, ale u 3 rozdílných a zlomeninu kliční kosti, takže jako samozřejmě zranění se nám nevyhýbají. I když se snažíme riziko omezit na co nejmenší možnou míru, nikdy bychom nevystavili riziku koně nebo naše zvířata, ale samozřejmě, že přece jenom nejsou to stroje a nějakým způsobem může se stát, že ten kuň neudělá přesně to, co od něho očekává jezdec a kaskadéra. A potom se z toho vznikne prostě taková situace, kdy se může k tomu zranění dojít.